Ahoj, zdar, já vás vítám u další bedny od Apoláka a pojedeme Smile Joker 2 a pojedu to za 40, uvidíme, co to bude dělat, po případě to zvednu a dám na to tady na autostarta. Dobře. Pěkně. Co je dva? Nic. Pěkná je to starší. To ještě musíš předtím. Teď už ještě nestal. No, to jsem to měl napálit za 200. Kdyby tam byla desítka, mohl bych to zabalit. Ale to nikdy nevíš. Škoda Malone. Švestky? Wow. Škoda. Tak to už je, to už je plavovat své. Tak pojď. Žádný dlouhý pauzy. Dobře, nejde net. Tohle to se jde. Pěkně, na lůví, 320. Škoda. Tak, to jsem zvedal, co přijde teď. Zamelou nej, nezlobil by se. Jaký ty velký. Velký kulový, tak jako já přijde asi. Ty vole, tolik dead spinu. Pojď, to je on. Pojď. No tak. Aspoň malej. Ani hovno, vole. Tak pojď, máš čas vecet.
Tak ten začátek byl teda hodně dobrý, ale teďka jako to nám dává kapky. Ok, 80. Jednou to přišlo. Já to zvednu teďka. A jenom na kilo. Yes. Se dva stop. Na devět. Přijďte důvod, dobře. Ok, pojď ještě jednou. Nechám kilko ještě 3 točky, 4. Pojďte jako, 30x. Oh. Do 6,5. Poslední točka. A. Jen to za 40. Většinou, když to přijde jedno, nebo přijde třeba 3K, 4K, a pak to 50K já to nedá. Teď to vyšlo na to kilko. Otázkové, kolik to lidí dead spinu, ne, nejlepší bych to dal za 5. Pojď. To je masakr, ne? Tu meluny za kilo a za to sedu. No tak. Haló. Kde jste? Jo, jsou tam meluny. 840. Když jsem ani neviděl, jsem viděl Lomínka. Tak aspoň tak. Ještě další Lomínka, který jsem neviděl. Já jsem na slepej. Dalo to po třetí, já jsem to zvedl v zásku. Chtěl jsem, to bylo. 8 kill. 20x. Vejka v plusu. Nechám to za 40. Přišel 3K jak kotlik. Jasně. Klasika. Haló. Ty léně hovno. Yes. Díka. No to je hodně. Wow. 18 kill. Cože? Pojď. Aspoň teď. Ne. Zase já ty Joker. Ale jsme v plusu. Což je v cajk. Zkusím za kilkou 6 toček. Pojď. A ještě jednu. Nic. Musíme otočit za talíř. Nic. Ježíš, já už nemůžu. Fakt ne. Pokus okus.
taky nepřijde. To si dělá, co chce ta bedna. Jedem za kilo. Tak se tam něco vlítne velkýho. Pačokové. Pojď. Šup. Já už ještě nic neříkám. Yes. 7 kill. Jedeme loun. Yes, jsou tam. Dvakrát. Třikrát. Čtyřikrát. Cože? Tak jo, 6-4. Masaka. A já byl splně do. Nevěřím, že se to povedlo. Čekal jsem, že to bude Dead Games. Dám tě zapade, holka. Se v trapu. Tak to dám na těch 40. Je? Je to tam na lodní. A teď to otočíme za... Zapadne, ne? To mi to nejde, nebo jo? Tak jo, necháme to zapadne. Cože? Má to další pěkný. To je 15. Škoda. Nevím, jestli něco přijde ještě. Už je to dlouhý. Zkusím do 13. Na 13 končím. Jo, dáme to za kilko. A pojď 15 toček. A jeden.
Tak pojď. Ještě zkusím talíř. Sedmička ven. To je pěkný. Pojď. Už si nechceš hrát. Už na to kácí. Yes. Tak jo, to bude dneska všechno. Děkuji všem za palčáky, který dáváte a mějte se. Ahoj.